Čau, vítám tě u nového weekly vlogu. Dneska je samozřejmě pondělí, takže začínáme od nového týdne. Já si dneska dávám trošku chill, protože minulý týden vlastně v pátek jsem hrál, v sobotu jsme měli křest v Praze, takže jsem hrál a pomáhal jsem klukům s křem, s Dorym a s Krejem. A bylo to velmi náročné, takže jsem si říkal, a hned jsme přijeli večer domů, takže jsem si říkal, že dneska si dám volněji. A volněji pro mě znamená, že nabírám hara. Čau. Čau, vítám tě u nového videa. Letíme teďka do sběrného dvora, vysypat všechny kartony a mrtvého jednorožce. A pak jedeme na garáž a budeme vyskládávat velmi zajímavou věc, která dělá spousta z nás velkou radost. Tak, máme tady už grill nachystaný na naše car grill meetingy. Budeme mít dva grily, ten druhý je někde schovaný, nevím kde. Teďka jdeme přebírat gumy. Takže počítaj, máme zásobu nějakých nových a staré sjete na kolech. Takže to proberem. 15 půjdou na druhou stranu, ty půjdou tam. 17, 18 necháme tady. Takže nás čeká teďka naše oblíbené přehazování pneumatik. Juhu! A podíváme se, co ukrýváme v Bendrovi. Jinak cením, že tam je zámek, protože já jsem z toho byl dojebán, že tam není. A... Aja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 j
dělali jsme zatiskávací zkoušku Bendrovi. Ne všechny gumy jsou jenom pro mě. Vešlo se tam kolik? 124 pneumatik? Nevím, jestli do toho počítal ty Peťovi nebo ne. No, každopádně tady v té krychli je schovaných 124 pneumatik. Takže jdeme asi vyskladávat, nebo co? Tak, máme přeskládáno. Tady máme jeden systém 15, 16, 17, 18 sliky, 18 normální. Potom tu máme pozbírané od Čurdy z Pneu Servisu, zase 15, 16, 17, 18. Tady máme nové 17, 16, 15, co všechno zimačky většinou, ne všechny teda. Je to dvojková jakost, tady tam jsou nějaké chyby na těch gumách, ale tady je napsané, na jaké účely jsou. Takže je to super, protože ta guma samozřejmě nestojí tak, jak normálně na pultu, ale tím, že je to zmetek, tak se dá koupit mnohem levněji. Jsem zadýchlý. Tady máš Peťa Matušík gumy nachystané. No a nám dneska došly nějaké věci z race shopu. Hanu, už si do toho pustil, OK? Nechám to na to běhané teda. Tak jo. Já vím, co to je. Já asi taky. Ti kluci to doskladnili teďka, tak jsem to objednal. A neudělali jsme v minulém weekly vlogu o to soutěž, takže ji vyhlásíme rovnou teďka, protože mám dvoje schované a o jedny budu dělat soutěž. Yeah. Je to ono, že? A to jsou černé, ty jsou do auta klíčenka jako dárek a ty jdou do, tuším, do 46 do školy, anebo do 36 do školy. Jedno z těch aut bude. Takže moje oblíbené pravidla k soutěži, pokud chceš tyhle pásy, jsou buď černé nebo červené, tak napiš do komentářů pod tohle video, proč bych ti je měl dát a hoď klukům na Race Shopu, tady máš jejich Instagram, a hoď klukům na Race Shopu like na jejich stránku. A já vyberu jednoho z vás, komu ty pasy dám jen tak, pošlu mu je s nějakýma našima věcma i. Pokud se někomu nechci čekat na vyhlášení soutěže a chce si je koupit, protože staví teďka, tak samozřejmě je tam náš slevový kód, tak je na všechny věci. A na Races je větší sleva a ty pasy jsou super, máme úplně všude. Jsou prostě široké, mají pevné spony, fungujou. Ještě se nám žádná ta spona v životě nevysrala a je k tomu kompletně veškerý montážní materiál. A tím, že je to značka kluku, tak samozřejmě ta cena je tam už tak nastavena níž. Takže pokud chceš, můžeš je kupovat i teďka na e-shopu přímo. Jdeme dál. Máme tady raidový kit na 36. To jsou takové ty klasické L-ka, anebo je tohle. A tohle je super v tom, že nemusíš dávat na 36 ramena ze 46. Namontuješ tohle a máš raidy. Nejsem si úplně jistý, jestli jsou stejně velké jako s ramenama.
ale můžeme to zkusit trošičku poměřit, protože máme i to. Takže tohle přijde na 36 do školy, ať tam máte i rejdy. Tak, musím ti natočit, co se všecko dneska udělalo. Udělalo se to, že jsem dal vlajku zpátky. Z toho největší radost. A vyvezli jsme odpadky, naše popelnice tady už je úplně plná. Uklidili jsme tam sudy. Tady máme narazníky na pořezání a uklízení, vyhození. Celou tu boudu vevnitř jsme úplně totálně vyskladali a celou jsme uklidili. To byl největší pain. Tady jsou ty gumy, už máme hotové všecky. Máme tady nachystané gumy na přezutí. Tady jsme to taky porovnali. Čekám ještě na Peťo, až si přijede tady pro ty kola. Prvně ji nechstane tady na výrobu pláty na křídlo. Uklidili jsme zároveň ještě dodávky z vzadu korby, protože byly totálně zajebané. A vevnitř máme ještě spoustu práce. Tady nás toho čeká ještě hodně. Ale to jsme dneska nestihli. Tak jedu konečně domů. Je ani nevím kolik hodin. Ne, už je 1 hodina ráno. Mě jebne. Dobré, ráno si dáme stavačku. A 8.30 musím vyrazit na Libros. Tam budeme zítra řešit trénink, školu. Vezmu tam bodykit, jeden pro podznačky, jedu ještě za foťasem, takže toho zítra bude docela dost. Já jsem doteďka byl ještě v kanclu, dodělal jsem nějaký banner pro jeden taky menší projekt a jde se spát, takže dobrou a vidíme se zítra. Čus, máme tady další den, dneska máme úterý, jsem rád, že točím od začátku týdne. Právě teďka vyrážím na Libros, protože jedeme ladit věci na trénink. Plus dolazovat poslední detaily, které v škole, aby jsme mohli spustit. Takže dneska se toho spousta stihne, spousta z toho udělá. Potom půjdeme na garáž, potom půjdeme na kancel. Takže za chvilku se uvidíme na Librosu. Tak, jsme na Librosu s Davem. Čau, Dave. Čauky. A ladíme tady věci na trénink, protože na Události je trošku víc lidí, tak jsme z toho dostali trošku strach a chcem to udělat pořádně. Že když už, tak už, můj oblíbený slogan i Daveův, takže teďka to tady ladíme. Je to vymyšlené tak, že tady bude parking pro lidi, tam budou jezdit začátečníci kluci, kteří se ozvali a jich dost, z toho mám radost, takže tam si budou moct jezdit na placku a zkoušet si. Do toho tady možná řešíme teďka s Davem, že se bude moct ve stanu koupit i plastic drift, takže si budete moct zkusit i plastic drift tady, možná i Tatru, i Hamra. Teď to všechno ladíme. Každopádně tady bude vstup, takže tady bude hlavní stan, tady budou rovnou depa, takže vcházíš přímo do depa. Nebude se dát chodit tam, jak se chodilo mezi barakama, protože tam je železářství a to musí být otevřené. Takže hlavní vstup bude tady, ty vcházíš přímo do depa. A všude tady budou jenom auta. Na to se těším. Tak, pokračujeme zde v naší cestě. Depa máme rozhodnuté, ty jsme řešili toalety a jídlo. Jídlo bude tady a toalety schováváme nakonec tam za barák, bude to všechno označené, tak ať to je vidět. A ať se nikdo z vás nestratí. Tady tenhle vstup bude zavřený, protože tady musíme zachovat vlastně železářství, které tu bude mít svoje klienty a svoje věci. Takže tady to bude zavřené, ještě jsme uvažovali, že tu možná dáme depo, ale spíš to asi zavřem plotem, že Dave? No jo, to bude lepší, to hlavně to bude však úplně taková ta Amerika, dvě liney prostě plné těch aut, to bude cool. Každopádně jsem to nahrával jenom do storyčka, kluci tady schání auta do plastic driftu, jsou to, musí to být předokolky, klidně bez stekáčka, prostě katu, bez katu klidně, ale katy tam být můžou samozřejmě. Ideálně tak do 5000 korun předokolka, bez steká klidně, kluci vám dají papír o jako likvidaci, takže vy si to vlastně odhlasíte, to auto, a dám vám tady Daveův Instagram a můžete mu klidně napsat, pokud něco máte, tak se s ním domluvte, když tak by od vás... Možná bych podotknul hlavně, ať to jezdí, jo, že ne treškáry, který prostě stojí 4 roky někde prostě tak, v polí a takhle, tak, a to tak, prostě tak. Jezdí, protože chceme s tím prostě pojezdit ještě drifty. Yes. Takže pokud něco máte, tak klidně pište Divovi na Instač, on se s váma už domluví. Yes. Klasický ten koridor. To znamená jedna cesta tam, jo. Jedna cesta tady a uděláme to asi z těch sudů, to je v klidu si myslím. Lidi budou chápat, že to nemají procházet. Tak, tady je hlavní příjezd na trať, to je bude klasika, takže 2 auta vedle sebe, jeden koridor pro návštěvníky, druhý koridor pro návštěvníky. Tady tím se půjde sem. Ty auta tu dvě budou, tady ty dvě velké?
Nevím, jestli jsou pojízdy teďko, ale okay. Pokusím se je odstranit. No když ne, tak se bude stát před něma, však to je v pohodě. A divácká zóna bude cca tam, jak je ten pás na té... to je odstraňovač asfaltu, ne nějaký? Myslím, že to je freza, ne? Takže potom bude divácká zóna, takže tady bude možnost se dívat. Vzhledem tomu, že se zjistilo, že vás asi přijde víc, tak jsme se s Davem rozhodli, že uděláme divackou zónu i tady. To znamená, tady to uzavřeme takhle s dostatkem bezpečné vzdálenosti od trati, protože bezpečnost je na prvním místě. Takže tady uděláme jedny zábrany, tady budete mít jednu divackou zónu. Tady vám dáme bar, ať nemusíte chodit úplně na začátek kvůli pitíčkám. Tady bude koridor, až. Tak tady to zúžíme trošku. To budeme dávat pryč, Dave, nebo... Určitě, jo? Kdo to tu dál a nemá to tu co dělat a bude to pryč. Svodidla vrací do hry. A tady bude koridor a tady bude ten největší plac samozřejmě, ze kterého uvidíš úplně na celou trať. To měl Dave dobrý point, protože odsaď vidíš tu největší akci, vidíš tu nejdelší zatáčku. My budeme během tréninku i měnit ty tratě i na závody. Teďka pojedeme tak, že se vystartuje. Jede se malý kotouč, z malého kotouče do velkého kotouče, pak kolem boudy, takhle ještě malý kotouč a konec. Takže to bude docela dlouhé, ať si kluci zajezdí fakt ten rand vždycky dlouhý. Já už jsem si ji zkoušel kreslit na kompu pár různých modifikací tratí a budeme to měnit. Budeme jezdit i naopak určitě a tak, takže bude toho spousta. A uděláme Dave někdy to, že by se jezdilo i tady? Chci to hrozně moc, je to takový jako hodně zúžený koridor, ale tam je, no. Jde to proletět. No. No však vlastně 34. jak tu bude zahájení sezony s Marou, tak my právě jsme se bavili, že by se to udělalo, takže to bude tady otevřené. Vytáhnout to prostě tu a zase se vrátíš tady. No? Je to sice trošičku horší, že potřebuješ mít větší skills, než že jsi úplně začátečník, proto tréninky jsou koncipované tak, aby si zajezdil úplně každý, protože tady se fakt trefuješ mezi patník prostě a je to tady fakt jako na hrot. A tam hlavně je zabiják aut, tam je takový patník, u kterého děláš úplně krátký přehoz, ale to bude mít 34. Takže 34. tady je taky akce, ta bude normálně jako zahájení sezony, takže tu bude tuning a bude tu nějaký další doprovodný program. 9. teďka děláme trénink vyloženě jenom ježdění a hlavně drift taxi. Bude tady spousta drift taxi, takže budete moct jezdit, budete moct do depa úplně blízko ke klukům, bude to vyloženě takové, chcem to jako hodně kamarádské. Hodně kamarádské to chcem postavit. Takže tady bude taková ta hlavní divácká zóna. My se s Davem bavili, že tu možná dáme i nějaké pivní sety, což? Tě bychom tu mohli dát aspoň třeba... Třeba 5-6 pivních setů bychom tu mohli dát, si tady můžou lidi jako sednout. Určitě. Jo, ono se to nedá odstát celý den na nohách. Jako nedá vůbec, určitě ne, no. Super, takže to je tak k celé trati a k celé organizaci. Vidíme se tady 9.4. Tak, máme Polybrosu. Už jsme na garáži. Čavané. Jo, by the way, došly nám altíky, ukážem ho. Ukaž. Jako ve videu bychom ho chtěli ukázat v 92. Jo, To je náš. Jenom takhle, potom ho ukážem na videu pořádně. Leštěný, oh shit. Tenhle je pro Honzu Fojtíka, který má neleštěný. Fotíme, protože nám došly doskladněné SPZky. Night Cruise. Footbokem, Made in Japan. Zrovna Footbokem, na Žigulabi se hodilo Japan. Jo, na Žigulabi se rozhodně hodilo Made in Japan. Ale došla nám nová podznačka. Aj. Tak si jdem dát teďka na 4.6 a uděláme nějaké fotečky. Co je dneska za den? Který je středa? Já ani nevím. No každopádně vítám tě u nového dne. Musíš ocenit můj outfit speciální. Hej, u sousedu zbořili barák úplně, to jsem si ním nevšim. To musím ukázat. Tam vzadu úplně rozbrná, tam byl dům. Ten už tam není. No, každopádně. Dneska se dělo to, že se dělo... O, balíčky z Race Shopu. Dneska se dělo to, že jsem byl ráno v nemocnici kvůli vyšetření ještě astma a tomu, co se mi stalo. Všecko je v klidu, paní doktorka říká, že to je super, takže se to zlepšuje.
dostal jsem nějaký nedýchatko, a to není tak podstatné. Další, co jsem dělal, to jsem byl na STKčkách s autama, takže klasicky hodinu, x hodinový zámrt. Teďka se jedeme nejspíš podívat, kam jinam než do Polska, Hanovi na auto. Takže jdu se najíst a možná si rozbalíme i ty balíčky ještě. No, rozbalíme si balíčky ještě. Rozbalíme si balíčky. Haló! Ahoj! Ahoj! Děláme si tady rychlý unboxing. Odej, co to bylo? Klíčenka? Oh yeah! Oh yeah! Nice! Došel mi olejový chladič na Evo. Došly mi veškeré hadice na Evo. Mio, ty nevíš, co bys jedla dřív? Došly mi podtlakové hadičky na Evo. Mio, já to rozbaluju. Nějak to má jasno. Co máme tady? To je nějaký olejový domek. Adapter pod olejový filtr. Ale už nevím ani na jaké auto to je. Každopádně je to podkova. Ukážu. Zde. Dárek, Kalifornia voňavka. Fitinky! A to je nějaká ruce zrovna, ale... Oh, fitinky! My budeme upravovat na Evo olejový chladič, takže si to určitě asi natočíme. Tady jsou termoizolační pásky. Já jsem otestoval nové omotavky na svody. Tyhle, tak uvidíme. Mám tady tři kusy. Dvoje tenčí a jedny tlustší a je to ten ezerko. Tu mám hromady pevnostních spon. Tohle všecko najdete na Redshopu. Ty pevnostní spony jsou rozhodně lepší než ty klasické. A pak je tam jedna hadice ještě na přívod oleje. Ty hadice jsou rozhodně lepší, protože... Aha, ještě tady je něco. Jo, to jsou ještě sponky. Tak, ale to všecko, naložujeme to pak do auta, odvezem to. A je to všecko na Evo a na S14. Na S14 čekáme ještě na turbo. Jakmile dojde turbo, tak začínáme stavit, dáme tam turbovod a budeme ladit. Já bych se na to strašně moc těším. Doufám, že to bude brzo. Dobrý den. Dobrý den. No ahoj. Ahoj. Kdo si nevšiml, tak jsem začal teďka takový test, jestli to zvládnu a jestli to fakt pomáhá. A u mě to bude hodně vidět a už to je i vidět. Spolupracuju vlastně s klukama z MS Box. Oni se mi ozvali, protože viděli ve weekly vlogu, že jsem říkal, že jsem tlustý. A jo, to je to nové dýchátko, co jsem dostal. A já jsem se rozhodl, že chci zkusit zhubnout a chci zkusit přestat jíst takové ty věci, co jsem jedl. To znamená kebab, mekáč, food mekáč, KFCčko, kebab, pizza a tak. A kluci se mi ozvali, protože sledují naše videa. Viděli ten weekly vlog, takže jsem se rozhodl, že teďka 3 měsíce pojedu podle jejich jídelníčku. Dosa mi to vyhovuje, protože kluci každý večer dovezou takhle ve sklepikně, v rozdělené misce jídlo. Je to snídaně, oběd i večeře. A plus k tomu si dávám proteiny. Mám banán, mám jahodu, mám čokoládu a vanilku. Upřímně, čokoládu jsem měl jednou a já na to čokoládové věci tolik nejsem, že Bobby? Ano. Musím říct, že po 4 dnech asi, co jsem to jedl, tak normálně jsem přestal být unavený mrtě, protože jsem byl vždycky úplně hrozně moc unavený a strašně jsem cíval přes den a byl jsem takový dojebaný. A je fakt vidět, že ta strava dělá hodně. Já jsem tomu nevěřil upřímně, byl jsem tomu, proti tomu brutálně skeptický, ale piju vodu, piju takovou vodu takovou oslazenou bez cukru, jím ty jídla, proteiny a jsem nejvíc fresh. Jakože fakt se cítím mnohem líp a uvidíme, jestli to něco udělá i s mým airbagem. I když spousta lidí říká, že nejsem tlustý, ale já říkám, že jsem tlustý. A v minulém weekly vlogu vlastně jsme dávali měření a ten pan říkal, že takhle jsem celkově v klidu, akorát to břicho mám větší, že? Jo. A váhu. Takže zkoušíme teďka, jestli tou stravou,
zhubnu. To uvidíme všichni, jestli to pomůže nebo ne. Takže já se jdu teďka najíst. A za chvíli pokračujeme. No, snažím se jít fakt pravidelně teďka. Snažím se jít pravidelně. Je to, no, špenátová polévka. Ale ráno jsem měl... Kaši. A odpoledne jsem... Měl brambory s masem a sešit. Jo, to jsem zapomněl. Brambory s masem. Je to fakt dobré, není to takové, to jako, že jíš prostě... jíš semínka a... Tak, není to o tom, že jíš prostě semínka a takové ty věci. Je to prostě vyvážená strava z dobrých surovin. Co se mi na tom líbí, že to není prostě jako... Takové to kořínkové... No, jasně. Kořínkové jídlo. Takže já se jdu najíst a za chvíli vyrážíme. A nemůžeš mi říct, kolik je hodin? 22.37 přesně. Můžeš mi říct, kde jsme? Za hranicema. Jdeme za hranice. Jdeme přesně 2 hodiny od baráku. Za hranice, prosím vás. Jako hodinu od hranic. Hodinu od hranic, ale no. Máme to ještě taky hodinu na hranice. Týpek už je z nás trošku nervózní, protože Hanci usmyslel, že se chce podívat na jedno auto. A tak jsme se prostě zbalili a jedeme pro to auto. Řekli jsme mu, že tam budeme v 9. A je 11. Máme tam příjezd v 11. Tak jsme mu psali, že už jsme za českýma hranicema. A on napsal, že vy jste z Čech a že jo. A on že věděl, že nám to bude ještě chvilku trvat, ale... Už se blížíme k cíli, máme 18 km do cíle. Proč jsi tak zkratovitě rozhodl asi? Mám to dobrou výbavu. Ale nemá to žádný motor? Nemá. Je to jedna švestka, ne? Ale... Nebudeme zatím říkat víc. Dobře. Je to jedna švestka, má to dobrou výbavu, údajně, podle Hana. Jenom to kupar v noci, venku prší. Mám zvedák, zase si neštěstí podložku. Kamo, je tě varu, jestli to bude zhnilá mrtka. A pojedem domů zpátky všichni třetím na autem. A nepovezem to auto domů, kamo. Takže protože... si mám jako koupit zhnilou mrtku? Ej. A za týden se neprodalo, jo? No. Protože ta cena je podezřela. Ano, to je. To bude zhnilé, já vám to říkám, že to bude zhnilé. Jasně. Bude. Kamo, je to v kupečku. A je to za takové peníze, jaké to je. To bude zhnilé. Já tam jdu prostě spíš takovou vážností a budu prostě fakt jako uvažovat, jestli to vzít nebo ne. Jestli tam bude jako fakt hodně vyvažování, tak na to seru. A ještě jsi hladový, no tak to je úplně problém. Jdu ještě hladový. Tam totiž protože... má problém s komunikací na polských benzínkách. Jo. Neměli tam bagetu. Jen tak jako, že si ji vezmu a donesu k pultu a zaplatím. Ale musel bych si s nima povídat a já to neumím. Takže jsem si nic nekoupil, jsem hladový. Luky, on mi říká, Luky, nemáš ještě ten protein? A pak mi ještě říká, nemůžeš mi tam zajít ty? Žánovi je totiž asi jenom 15 let. Kamu, já tě v tom budu utužovat, jdi jsme do Polska každý týden. No to jo, tak já se asi fakt jako pořídím normálně, já nevím. Co? Tak já se budu dívat na polské filmy. Svačinkový box, no. Odbočem doleva, ne? Ano. No, za chvíli se vám volásíme z auta, od auta teda. A doufejme, že to... Bude vypadat jak auto. Bude vypadat jak auto, a ne. Kamo, byly tam fotky celého auta? Jo. Jo, dobré, aby to nebylo třeba uřezená půlka. Co ty peníze? Víš, Tak je tam. Sorry, že jsem ti už včera nenatáčel, ale přijeli jsme... o půl čtvrté ráno domů, úplně jsem byl rozbitý, brutálně. Takže to nebylo úplně za hranicema to auto. Han to vzal nakonec, půjdeme se na to podívat. A já z toho jsem úplně nadšený, ale jakože protože mi to, za ty prachy je to asi dobré. Dostali jsme k tomu dárek a ten mi Han říkal, že si můžu dát na auto, takže něco pozitivního na tom je. Za ty peníze je to dobré, chce to nějakou lásku samozřejmě, protože to stalo fakt hodně málo peněz. A já bych do toho asi nešel, protože je to chudovalec, ale Han to má na daily a chce si to jenom prostě zčapit na zem, dělat to pěkné a jezdit s tím. Takže ještě než pojedeme si to ukázat, tak já jsem teďka měl call s asociací autoškol, protože pro vás chystáme rozšíření nebo spolupráci na jednom projektu, tak tady se těším.
A teďka pojedeme na garáž, dáme Hanovi díly, co přišli z race shopu, dáme mu kola z auta na drift školu. Ukážu vám mi auta do drift školy, já nevím, jestli jsem je někde už ukazoval, takže si je ukážem. Pojedeme na kancel, musím tam udělat rychle jeden informativní takový banner nebo leták na pro jednoho klienta. Potom pojedeme za Lukama do tiskárny, potom pojedeme za Fojďasem, drifterem, co má žábu. A vezmu mu Altík, který už přišel konečně na 92, já jsem ho vydal i jemu. Potom si myslím, že už bude večer, takže už toho tolik nestihnem a možná bych si večer projet, takže uvidíme. Dneska to bude hodně nabité. Tak, po asi půl hodině hledání klíčů jsem na cestě na garáž, konečně. Vezu tam Hanovi podvozky, vezu tam Hanovi kola, vezu tam Hanovi nějaké věci. Jedno si pána ten jeho nový pekač. A rychle se máme na garáž a pak musíme frčet dál, takže ukážem si ty auta do té školy ještě, ukážem si ty kola, které mám na to auto do školy a ukážem si tu věc, kterou mi Han dal z toho jeho pekáče, co jsme dovezli včera. Doufám, že ho tu má, doufám, že s ním přijel. Doufám, že s ním přijel, ale pochybuji, že by nejel novým autem. To se mi moc nezdá. Je tam, je tam! Hanův nový pekáč je... 36 v kupečku. Je to 1.6, má to trošičku nějakou kosmetiku, třeba tady, třeba tady pod tím, nechceš vědět, co je, tady, a jinak je to celkem v klidu. Je to na plyn, 1.6, kůží pěkně, radio a tohle jsem od Haníka dostal. Ukážem si to, vytáhnem to ven. Takovéhle ty převářičky pěkně. No jo, to bude na auto do školy. Takže Haník si koupil, tady je nějaká samolévka B-Bokiem. A týpek byl celkem v klidu. Je to takový trošku pekáček, ale Han říká, že se to dá dokupy. Čím, že umí vyvařovat, tak je to v klidu. Je tam by the way u zvedacích bodů, je tam i purpěna. Takže asi tak. Na druhou stranu za ty peníze. Čus! Jak to jde? Jsem ukázal tvůj pekač. Jo. Jo, jak se ti líbí tvůj pekač? Jsi s něho spokojený nebo s něho nejsi spokojený? Budu spokojený, jak se líbí diferák za normální. Tak to je v pohodě, ten jsem říkal, že od tebe koupím. Je tam no, to ti... No, nemusím ho kupovat. Jak to? Já ho s tebou vyměním, našel jsem tam... Nezavařený? A jaký poměr? Ten se tam potřebuje. To je který? 3.38. Tak jo. Ujednáno. Paráda. Super, tak mám zavařku další. A co na to říkáš? No říkám, máš na tu geometrii, podvozek a pěnu? Já jsem říkal, že tam je pěna. Je, ale naštěstí jako vypadá to, že to je jenom tak, aby se to srovnalo, že bych to za to mohl možná i zvednout. Jo? Ale tak to je jediné místo, které je jako fakt v prdeli. Jinak to bylo v pohodě, že? Tak je to cajk. No, takže příběh. Našlo se to, jelo se tam v noci, při kupu totálně chcalo, totálně, jakože extrém. A aby toho nebylo málo, tak Han si šel pro zvedak. Hej, já jsem myslel, že to bylo prokletý večer. Han šel pro zvedak do auta, hej, a on měl obálku s penězma na to auto a ty peníze se mu všechny rozsypaly a rozletěly po zemi a vypadaly všechny do kaluže. Takže jsme měli štos takového mokrého papíru, který se vyplacil tomu týpkovi a byla to sranda, no ale týpek byl v klidu. Ještě. Byl trošku jako taky zvláštní, ale byl... O, taky Peťa. Tak. Ale ještě se nechal klíče v autě, takže jsme museli ještě vracet. Do toho ta Hanovi vyvařilo, protože tam, vole, Peťa to měl špatně ovzdušně, ne? A pak už to bylo v klidu, ne, ta teplota? Jo, ty to normálně topíš, jak to funguje. No, tak to byl Peťa, no. To byl Peťa. A chceš prozradit cenu? Já jsem říkal, že to záleží na tobě, jestli budeš chtít říct nebo ne, protože jsem říkal, že to bylo fakt za dobré peníze. Tak asi jako, proč by ne, protože... Sehnat se to dá? No, jako... Uvidí, jako, že prostě dá se to. Dá se to, ale klasicky to bylo prostě jedeme pro levnou, co jsme tam našli. Tak, jako já jsem takhle. Jsem rád, že všechno funguje. Všechno, kromě až samozřejmě na řidičové okno. Jasné. Tak prostě funguje úplně všechno. Jasné. Já jsem za to jako rád, jak chci. Zrezlo to moc není. Kromě těch pár míst. Kromě těch pár míst, ale za tu cenu, jako ty Vogo, bys... Jako asi nesehnal. No, já si myslím, že ne, no. Já si myslím, že ne. V LPGčku. Jako samozřejmě tam je nově na šestka, ale to LPGčko prostě... Mám teďka fabku, SDIčko a to bude žát prostě ještě míň. To je možné, no. Kupečko je kupečko. To je možné.
plus si k tomu dostal převážky, které jsem dostal. Dobře, a kolik teda chtěl a kolik jsem ho skecal? Chtěl 5500 zlotých. A dali jsme mu... 28, 29, něco takového. A dali jsme mu... 4300 zlotých, takže 23, něco takového. Takže docela dost jsme ho stáhli dolů. Takže tak, takže dá se koupit i takhle. Samozřejmě tam chce nějakou lásku, chcete nějakou peči. Zase na druhou stranu, když si tam nějaké věci uděláš sám, tak prostě je to win-win úplně. Jo. A máš kupatko. Mm-hmm. Takže tak. Jinak, jak jsem ti slíbil, tak tohle je jedno z aut do drift školy. Je to 46 s 2.8 double vanos. Je tam v p***i úplně podvozek, ale úplně, jako to jedeš a dělá to. Takže jsme na to objednali. Je to nejlepší, co může být prostě a je to to prostě nejfunkčnější na trhu. A tím je TAčko. Original TA. Original TA. Ne, je to úplně totální basic podvozek za, nevím kolik, 5500, 6000 no, na race shopu. Samozřejmě tam platí zase náš kód, ale je to úplně totální starter paket na to, aby si složil auto na zem a bylo tvrdé, ale nečekaj od toho žádné zázraky. Podle mě se to dá přirovnat, teď to přeženu, ale k lešeněvým trubkám. No. Je to úplně total basic, určitě to všichni znáte. Je to na, jo, jako na prostě to, aby si snížil auto, tak se to prostě dá. Ale fakt od toho jako vůbec nic nečekej. Je to samozřejmě výškově stavitelné a jsou i jakoby dané přímo podvozky, myslím. Ale tak lepší připlatit a dát výškově stavitelný. To je 36? A to MTSO je na to. Tak to jsem přeplatil, sakra. Protože o tom je druhá varianta podvozku, co objednáváme, to je MTSko. Ten už stojí 11,5. Něco takového, že? Jo. Nedokážu posoudit, jestli to je úplně lepší, nebo... Počkej, tady je E36, ale. Já jsem tam napsal. Jo, uf, ty vole, to jsem se lekl. No, doufám, že jsi nespletl, kámo. No, tak když to bude mít dva podvozky. To jo, ale v tom případě bych to hledal zpátky. No to jo. Takže nedokážu úplně říct, jestli MTSO je jako úplně o něco lepší, má ale pružiny. Má to Eibach pružiny, no. Takže tak, ale jsou to za prostě... Za cenu je to prostě kvalitnější podvozky. Jsou to prostě starter paket podvozky, od kterých nemůžeš čekat žádný zázrak. Tenhle už vůbec nefunguje. To je jako plavé, jak Nemo ve vodě. Já jsem dovezl ty kola na to. Jsou to originál M-ka. Ne, jsou to nějaké fejkové M-ka podřené. Dělám si z toho prdel jenom. Budeme na to dávat. Zajímá mě tvůj názor do drift školy. Jestli máme ty auta úplně vykuchat a nechat tam prostě skořepinu a sedačku u spolujezdce. Tady je dokonce i ten telefon, no? By the way. Oh yeah. Ten chci zprovoznit. Chci koupit simku a zprovoznit ho. A jestli to máme vykuchat úplně a udělat z toho prostě fakt vyloženě driftáka, anebo to nechat tak, dát tady prostě jenom skořepinu, volant, hydru, pásy a jezdit. Takže mě zajímá tvůj názor na to, jestli to úplně kuchnout, anebo jestli to nechat takhle a jenom tam postavit prostě sedačku, volant, hydra. Třeba šorčit možná ještě dáme. A druhé auto, které máme do školy, tutaj. To je 36 2.8. Je to sedán, objednal jsem na to body kit, ten JDM a ten rozšiřovací vlastně úplně stejný, co mám tady. Takže to budou jakoby stejné auta. A do drift školy půjde tohle, bude tam i tohle, bude tam i tohle. 46 bude rezervní, kdyby se náhodou nějakého to pokazilo. 46 vevnitř, takže nebudeš tam driftovat prostě 1.8 nebo 1.6 a se strápit, ale budeš mít prostě auta s relativně s hezkým výkonem, které jsou funkční. Čo, zhlásím se ti z dodávky. Chtěli jsme naložit věci, udělat grafiku, vyrazit do tiskárny, vyrazit do vyšívárny, odvést klukům z Peťakru jejich nový merch, který jsem jim vyrábil. A teďka jedeme za Vojťasem se pár na jeho žábu a vezeme mu altík, který jsem objednával jak sobě, tak i jemu. Takže se páme aspoň jak na tom je a jak pokračuje, jak se chystá na sezonu. Jsem zvědav, protože Vojťas má vlastně taky 92 tu JZ, takže uvidíme. Proč tam musí tak pršet? Důvod? Je mě úplně strašně baví, já jsem to už ukazoval, a mě strašně baví ta krabice. Prostě americká krabice, to se prostě nezapře. Jako kdyby ten Arctic vypadal takhle, tak by se vůbec nezlobil. Čekáme. Jsme tu. Čus. Ahoj. Dívej, co jsem dovez.
po 5 nebo 6 měsících. Je krásné. Kamo, moje nervy, hej. Jako, kdyby vypadal takhle, tak bych se vůbec nezlobil. 2 roky záruka, jo? No, zavírám tím. Kolik to máme damper? Hej, 200 mělo být, ale tady je napsané 240. 212. No, 200, no a tak všude píšeme něco jiného, tady je 240. No, ty jsi měl problémy, já jsem si proto i kupoval vlastně taky ten samý. Protože... To je jiná řemenice, jakoby větší průměr. Ale je to, je to přímo na 2EZ. No, že to bude mít ale jiné točky asi skrz tu řemenici. Mhm, mhm. Je to možné, no. Je to přímo 2EZ-kový prostě, co nám doporučil týpek. Hlavně nemá volnou běžku, já jsem zvědavý, jak se to bude chovat. Protože co jsem měl založený bavorácký altík bez volnou běžky, tak mi to vždycky nefungovalo. Takže tam zpátky z 2EZ. Uh-huh. Má, a mám na něm nějakou volnou běžku strčenou. Tak uvidíme, no, snad to bude dobré. No, to hned zítra hodím. Jako je to přímo, já jsem si o tom s nima i psal, je teda jako, kámo, ta komunikace s nima otřes. A ještě než začnu vůbec se tady bavit, tak pokud nevíte, tak tohle je Foťas. Foťas má 92 2EZ. Do popisku po tohle video dávám naše video, kdy jsme tady byli. Ukazovali jsme to auto celé, popisovali jsme si ho. A Foťas má už odjedinou sezonu. Všecko poslucha? Ne. Proto jsem se zeptal, protože vím, že ne. Co se ti děje, co se děje, proč se to děje a tak. Vím, že jsi ti rozletěl difer. No, to je největší problém. Na posledním závodu v Brně jsem zničil nezničitelný Winters. No. 4 plný plyn, kopavec do spojky a nepřežil to. Fakt? Dal si 4 plný a... Tak tam držíš jako jenom plný a už se to nechtělo sbírat, tak jsem mu kopnul a nepřežil to. No. A kolik je tam nastřelová rychlost v tom Brně? Já nevím, já to mám tachometr, ale jako jedeš rychle. No. Jako za mě si tam připadáš nesmrtelný, protože... Jo, šířka a kačírek. A kačírek, no. Hmm. To je pravda, no. To, jako to je obrovská výhoda těch tratí, že ty máš vlastně dost širokou trať a máš tam ten kačírek, který ti okamžitě zastaví. Já jsem nikdy takhle rychle nejezdil, je tam i strašně rychlý asfalt, že jsem měl větší tlak v pneumatikách, než jsem zvyklý. Uh-huh. A i přesto jsem měl prostě obrovský grip a jako je to tam rychlé. No. Jako já jsem se tam trápil, protože jsme za mě teda málo tréninku a dlouho jsme ladili převod do Wintersu, který by mi tam vyhovoval. Uh-huh. A jakmile jsme ho vyladili, tak jsme ho zničili z Winters. No. Oj. Oj. Já jsem se už vlastně do dalšího dne nedostal. Myslím, že to bylo třeba v sobotu a v neděli byl zase dopolední trénink a závod, ale v sobotu jsem to rozbil. Uh-huh. Prodal jsem ale všechny gumy, vytankovali mi etanoly z auta. Marko zakouřil, tam byl jenom eťák v tom Brně, tak Marko normálně, já jsem měl asi sebou eťák, 150 litrů, 200, to jsem prodal. A Marko už potom taky neměl, tak normálně tady rozpojil hadičku a s nastartovaným motorem jsme to sáli přes Flex Fuel asi posledních 15 litrů. Ne. Žáby, no. Takže takový byl nouze o eťák v Brně. No. Tak je nouze o eťák celkově. Takže no. Uvidíme, co bude. No. Uvidíme, co bude. Já se dívám, že ty máš ten tlumič přímo i na klice. Jo, ten už tam byl. No. To je husté. Ale ty máš taky? Nemám ne? Právě. Nemám, protože Standa říkal, že to nemusím dávat. To je zde někde Řábek, to tam taky má. A co jsem viděl, 2EZ a podle těch... Tak to má každý. Tak to má každý. Ameriky, tak to má každý. Má, no. Já vím, no. Myslím si, že na M-tuningu i na FMICčku, no možná ještě po to budou. Asi to obět. No, jenom jeden typ tady toho, nějaký titanium něco je na tom napsané. Já vím, a myslím, že to je lepší, že to pokryje víc z těch vibrací, nebo... Jako má to každý, já vím, že to má fakt každý. A já jsem se na to Standy ptal a Standa mi říkal, že to nemusím kupovat. Nevím, už tam byl, vím, že to tam všichni mají a co jsem se díval na motory, jako jak skladají 2EZ, tak to tam měli. Tak to mají všichni. Hmm. A myslím, že ani jiný typ se jako nedělá. Nedělá, bude originální motor ten, já jsem to koumal. No a jinak se to nic nezměnilo asi, ne? Krom toho, že to má nějaké šrámy. Tak to je dobře. Něco, tak se nezměnilo nic. To musí mít šrámy z boje. Ty máš velkou nádrž. Já tak velkou nádrž nemám. Tady je Winters, který se rozletěl. Jsme ho spasovávali. Aha, a plastový, jo? Jo, já jsem si řekl, to vydrží podle mě daleko víc. Jo, vydrží. Protože já jsem s tím ve Slomčíně, jsem s tím chrapnul do zdi z pneumatik, ale ona byla svázaná ocelovýma lanama a normálně jsem celý rozřezal ve dvou místech. Ale ten starý jako taky budu zachraňovat jako trénink. A ten plastový si dá koupit za kolik?
kámo, tady ten, myslím si, že to byl klučina, co se jmenoval Dalibor Jelínek, ještě jsem ani nestih poděkovat, aha, ale daroval mi ho. Ne. A poslal jsem mu, myslím, voucher na Gift Taxi. Husté. Nějaký merch. Doufám, husté. Že to to, no, ještě. A normálně kolik, jako? Já vůbec nevím, kolik to jsou. Nevíš? Tak za 30 to myslím asi dá koupit. Tak to ne? Není zas tak hrozné, to máš lamino, víš jak? Hmm. Za to koupíš lamino. Tohle, tohle je, jako nezničí tohle, ten vydržel celou sezonu, rámy všechno, mm-hmm, ale jako ne, neodpadl. Ale aktuálně bojuju teda s chlazením. Fakt? Předělal jsem tu nohu chladiče. Tady z nějakých... Tyva, ty máš oproti mě úplně gigantický chladič, kámo. No, jenomže já jsem to měl... Že když to mám takhle, a no, tady mám ty mezery a tady mám tu mezeru, tak ten vzduch jde prostě cestou nejmenšího odporu a obchází ten chladič. Takže jo, to tak... snažím takhle uzavřít, tady tyhle boky uzavřít. Tak to já nebudu mít problém, no. Všechen vzduch projde jenom... To já nebudu mít problém, protože my jsme okopírovali vlastně styl, to co má Michal, vlastně HGKčko. Jo, jo, jo. A mám dva náfuky, středem mám jakoby... Ty to máš originál koupené z HGKčka. Ne, my jsme to dělali. Jo. To je vyrabine. Ale nemáš tady tu nádrž a takhle to ti nevadí ty věci. Nádrž mám posunutou víc tam, no. Hmm. A mám to vlastně udělané tak, že je dokonce i kolem těch všech míst mám jako těsnění, aby to fakt jako tlačilo ten vzduch úplně natvrdo. A Sahary máš taky box, tak já to mám vlastně stejně. No, ty Sahary mám odsazené, to už no, jsem se použil z 30, že nemůžou být. Nemůžou, no, já jsem myslel, že jo, a no, zjistil jsem, že ne. No. Já jsem myslel, že jsou dobré, a pak jsem zjistil, že to je k ničemu, ale tak to je přirozený no, vývoj. Já jsem teď vlastně předělal ty hadice, musím to zase objednat do zelené, protože to jsem tak nějak jako jenom napasoval na hrubo. Jasné. Já jsem tu navařil tu nerezovou trubku, předělal jsem polohu té vodní pumpy, protože já jsem ho měl ještě víc tady jako vystrčený. Uh-huh. A teď se ho snažím prostě udělat tady s tou hranou a i tady tohle chci těsnit. Jo, chapu. Že když to jdeme na běh, tak to auto se krásně chladí, ale za jízdy, byť třeba v tom Brně, kde jsem udělal rám a kroužil jsem vlastně celý brněnský okruh, nebo to má kilometr, uh-huh, prostě venku bylo říjen, prostě zima. A já jsem měl na pětku, jsem to lechtal a mě šla teplota prostě místo dolů nahoru. Co? Tak to asi fakt blbě chladí, no. Zkoušeli jsme tady dávat i teploměry a normálně ten vzduch se prostě jakoby tak halabala točí, no. Mm-hmm. Právě zvažuji, že dám i fridž to křídlo, mm-hmm, a vyrobím si na to křídlo jenom takovou tu lipu, jak má Eurofighter. Takový... Ducktail a na to, ducktail a na to tu, ten plast. Jo, protože pravděpodobně to křídlo taky tomu usměrňování vzduchu. No jasné. To jsem zvědav, co to bude dělat mě, protože já mám kamo tak velké křídlo, že to je z nějakého DTMka nebo z něčeho. Takže obrovské křídlo. A ty máš obrovskou výhodu i v tom, že foťař už vlastně to auto koupil a on tu nemá nosníky vůbec, on to má celé udělané už. Tak jak bych to chtěl do budoucna, no. Tak jak bych to chtěl do budoucna. Protože tím dost odlehčíš a hlavně, když to zboříš ten zadek, tak ho v uvozovkách odšroubuješ a našroubuješ tam nový, což je úplně pecka. To mě ještě čeká tohle všecko a to budem dělat, až kam se to auto otestuje pořádně a vyzkouší se a všecko bude fungovat. Když jsme tady vzadu, tak co mi nadchlo, vlastně ty máš taky ty ramena Swagier. Tak už je to mám založené, už jsem zkoušel geometrii, pustí tě to jako úplně do nesmyslu, ale... A to máš čerstvě namontované. Jo, to je týden asi. Aha. Přemýšlel jsem, že ty excentry, co tam jsou originál, no, že zavaří, tak se to tam nemůže pohnout. Mm-hmm. Ale jestli nad tím tak uvažuješ jak já, tak si je zavař až prostě v takové poloze nastavení toho odklonu na maximum. Protože já jsem musel nastavit nejdřív ten excentr. Jasné. A zbytek jsem si doladěval na těch ramenech. Mm-hmm. No já jsem myslel, že ten excentr dám úplně pryč, ať se mi to tady nemůže hýbat, protože vidíš, mám to poznačené barvou. Jo. A když trefím nějakou díru nebo něco, jasné, až si to hodím zase zpátky. Jasné. Ale není to úplně dobrý nápad to zavařit hned ze startu, no? Mm-hmm. Když nevíš jak, protože zase takový rozsah ten Swagier nemá. Jo. Unibaly mají tak 2,5 cm závit a když tady přijdeš o těch 0,5 cm, tak už by ten Unibal tam držel třeba jenom na dvou závitech. Mm-hmm. Mm-hmm. A ten Weisswab má asi větší rozptyl ještě, že? No, je to možné, ale jako s odklonem jsem se dostal, že už mám vzadu nastavené jakoby lehké Včko místo Ačka, už mám opačný, a okay, asi o okay 0,35 stupně do plusu jsem. Tak to je dobré, jako poměr cena výkon, si myslím, že to je super, mm-hmm, protože ty Swagiery stojí fakt rozum docela, to je něco okolo desítky, já nechci říct. 10 zdaní no, stojí. 10 zdaní, no. Takže jako za 8 tisíc velká paráda. No, ta asi tak. Asi tak. A je to vymakané ty závity, že jsou tam jakoby levý, pravý, že jenom stahuješ tu tyčku, mm-hmm, a oba dva se ti šroubujou zároveň, mm-hmm, oba dva
oba dva ven, no, takže to jsem z toho úplně dobrý myšlen. No a kdy jdeš trénovat? No zkoušet, teda testovat auto po sezóně? Snad v pondělí. V pondělí? To je dneska čtvrtek. Hmm. Takže do pondělí musím dořešit toto. Chci ještě předělat výfuk trošičku, co se týká hluku, protože zase jsme se zpřísnili limity na hluk. Ale Ježek mi poradil, protože já jsem teď tak na hraně těch 102 decibelů, co jsem měl na technické přehlídce. Jasné. Že by stačilo vzít a usměrnit to dolů. To se dělá, no. Ať se to rozbije ten hluk o zem. Takže jsem si koupil nový nerezový 90-kový kolo. Vyměním ho tady za to. Já jsem se o tom teďka bavil s někým u nás. A než tam dávat nějaký tlumič, který bude ubírat výkon, tak když teď jsem na hraně 102 decibel, tak tady s tím a s nasazeným nárazníkem si myslím... To půjde dolů. No jasné. Ono se to... Vy jsme se o tom bavili na garáži a nemským, ale ve světě se to nemá teďka dělá už. Že prostě všichni to cpou dolů, aby ten hluk byl co nejmenší se prostě. Jako nebudou blesky, ale... No. Já budu mít dva mody. Já budu mít jeden mod takhle a druhý mod budu mít z kapoty. Budu mít dva Westgatey a výfuk. Přímo z kapoty. Tak ty Westgatey jsou povolené takhle dělat, ale... Ale budu to mít jako plug and play, že když to budu potřebovat, to předělám. Chci to na prostě... Na... Tak. Já chci jet a vidět, kam mi tady plivou ty ohně z toho. Chci ještě dej dýzlový motor, víš, no, no smoke, no fun. Yeah. Ne, to ne. Jinak takhle vypadá žaba zevnitř ještě. Vojtěch má všecko sladěné úplně do posledního detailu. A ty tam máš kolik koní, protože ti, co neviděli třeba videjko, tak aby věděli. Popravdě? No. Já nevím, protože jak jsem to kupoval, tak to mělo něco okolo 650. Jenomže na pezinské babě mě začalo hořet auto při závodu. Jo, vlastně, to si pamatuju. Pak jsme omylem... jsem si smazal... Jo, to vlastně, jo, ty si jaj. A tuner, který to ladil z Polska, byť jsem na něho měl kontakt, tak za žádnou cenu mi ty data nechtěl poslat. Ani za peníze, ani za darmo, prostě ani za nic. Respektive na té jednotce bylo předtím heslo, tak jak jsem to koupil, nešli ty data stáhnout. Ne? Jasné. Ať se tady neschrne komentáře, že jsem si to nezalohoval, ale prostě nešlo. Takže jsem omylem smazal data, takže potom šlo auto na nové ladění. Na poprvé se podařilo naladit asi něco okolo 580 koní, ale měli jsme tam špatný převod, ve Wintersu špatný gumy a taková zvláštní brzda, kde to klouzalo, takže jsme nedokázali jasné. Ani tu výkonnostní špičku, protože to byla brzda bez retarderu. A po druhé na brzdě jsem byl tady na Vysoké škole Báňské a tam to při nějakých 610, 615 koních zase zařvala brzda prostě příležného výkonu. No. Chápu. Takže si myslím, že to je naladěné plus minus asi stejně, jak to bylo. Něco mezi 615 a 650 koní. Jasné. A kruťák máš jaký? Podle kruťák z hlavy nevím, ale není moc vysoký. Není? Ne. Pak není. Dělá to asi tamto turbo, které není značkové. No to je diskuze, kterou jsem vedl tisíckrát, že na tom turbu strašně moc záleží. Proto kopuji docela dost do spojky, nebo se snažím v tréninku si naladit ten Winters tak, ať, jo. Ať prostě se to sbírá. No. A to je nějaká Čína, jo? Prostě, nebo... To je Air Speed, nebo je Air Speed, na FMICčku to prodávají, protože to Čína není, ale za mě to asi Čína je. No. To vypadá na efekt velký, jed to jede, ale až v těch vyšších otáčkách. Takže tam je turbo díra. No, turbo díra tam je, když založíš prostě dlouhý převod do difu. No jasné. No, já jsem... Všechno pod tři v převodu už se prostě nezbírá. No tak lepší tam možná dát nějakého Borga nebo něco, no. Jenže to už samozřejmě je prostě 50+. Je to otázka financí a vzhledem k tomu, že se rozbil Winters, kde oprava fakt nebyla levná, ale řeším ještě nějaké věci. No, abyste měli představu, tak Winters stojí tak od 80 do kila, že? Záleží jaký typ. Bez vnitřnosti. Plus ty vnitřnosti stojí, myslím, čtverkou kolečko, nebo něco takového? No, nějak tak to vychází se na těch koleček. No. Takže jako prostě kolem 100 000 máš tu slabší verzi a 115 000 máš třeba tu silnější verzi. Takže není to vůbec žádná sranda a je to jenom difera.
jako, já vím, že je 1. apríla, ale to je blbá sranda. A ještě blbější sranda je to, že máme příští týden trénink a já nechci, abychom tam driftovali na sněhu. Takže doufám, že to všechno umoudří. Zatím to tak moc nevypadá. A dneska je apríl a já jsem se rozhodl, že bych chtěl vyprankovat nějakým způsobem Hana. Takže než vyjdu na cestu, tak vám to řeknu. Takže musíme vymyslet, jak vyprankujeme Hana. Trošku vyprankuju asi i vás a nahodím na Instagram nejspíš, že prodávám Evo anebo 92 nebo něco. Ti, co si nevšimli toho, že je 1. apríl, tak už víte, že byl 1. apríl a dělal jsem si srandu. Já Evo Skye S14 a to další nemůžu říct, nikdy neprodám. Takže to se nikdy nestane, nemusíte se bát. Já ty auta miluju a nikdy se jich nevzdám a tak. Takže to byl to jenom 1. aprílový šprým a nemusíte se ničeho bát. Máme tady sobotu. Jo. Já jdu teďka. No ty nikam nejdeš, já tě pustím ven na chvilku jenom. Běž. Hazej. Jak si nechce do toho sněhu. Venku nasněžilo. Ale bál jsem se, že spousta jezdců bude odříkávat to ježdění. A vůbec. A naopak ještě píšou další, že chcou jezdit. Teď jsem z toho mega překvapený. Ale ani z toho vlastně asi nedivím, protože tolik lidí je natěšených na ježdění, že se že to podle mě všichni zvládneme i v zimě. Takže tak, já teďka bibo, pa. Pa. Mi. Pa. Jdu tu. Dej mi pusu. Dej mi pusu. Pusu. Dej pac. Tak, druhou. Tak. A dívejte, oni něco ukážu. Drž. Drž. Pacem. Drž. Ne. Pacem. Drž. Drž, Mijunko, drž, hodná drž, a můžeš. To nevětšej, všechno naučil. Ještě umí bang, jakože střelí, že ono lehne. Jinak, já jsem teďka na cestě za Peťou Matušíkem, protože u něho mám vola ke koliesa na Zetko. Nebo za Zetko. Ne. Jo, jak jsem říkal ve weekly vlogu, že nesnáším takové to, že přijdu do auta, mám zaplestěrače a otočím klíčkem a ty stěrače mi zhodí všechny sníh do auta, tak teď se to malem stalo, naštěstí tady to udělané, takže to nejde. Díky bohu za konstruktéry, kteří konstruovali toto auto. A jedu za Peťou Matušíkem, u kterého mám kola na Zetko, nebo 5x14, prostě Japonce. Protože zítra možná půjdem na Libros, ale moc to nevidím v tomhle krásném počasí. V pondělí v 5 ráno asi vyjíždíme do Hradce. Je tam driftový trénink, který organizuje Srbič, Sumaso Arera, nově postaveného. Mega se na to auto těším. Bude tam Zdenda Kadeřábek, který mi bude ukazovat nějaké věci na setup, na kardán a další věci, které zatím nemůžu porozrazovat. Se podíváme i na auto od Zdendy z Kadeřábka. Zajezdíme si samozřejmě, budeme mít 4 hodiny, ne? Bude tam spousta aut, spousta lidí. Je to bohužel bez veřejnosti, takže se tam nikdo nedostane, jinak bych vám samozřejmě dal vědět. Takže jeden k Peťovi, pak jedeme na kancel dělat nějaké věci, protože v pondělí tu nejsem, tak se musím dát pracovat věci. Pak možná pojedu ještě na garáž, začnu ještě makat na autě do školy, co máme nachystané. A nebo půjdu domů za Nelinkou, ještě uvidím. Zatím je to všechno v řešení. Takže vyrážíme. Tak, teleport. Tady sněží. Teleport proběhl úspěšně. Kola mám doma. Ani jsem se úplně tím moc nezakecával, protože měl víkend a chtěl se věnovat prckům. Ale mám tady tyhle moje staré kola. 16 z Tucsona. Jsem zvědav, jak na tomto setko pojede. Podle mě to bude mít nulový grip, ale pojede to i za 3 a bude to na klouzání úplně super. Možná nějaké 16 ve sliku nebudou vůbec špatné na tom. A tam mám svoje 2 Japany bílé. Takže chtěl bych si to vzít do Hradce jedny ty 16 a vyzkoušet je. Ale musím vymyslet podložky.
Oj. Pojď, jdeme. Pojď, jdeme. Follow psa. Víš? To je GTAčko 2 teďka. Ahoj, lásko. Ahoj. Co máme dobrého? To, co jsi poručil. Noky se špenátem a s cibulí a smetanou. Hmm. Velký recept. Nice. Naše oblíbené jídlo. Jinak můj klasický problém. Mám zase díru na položce. Čaudy. Tak já už jsem na kanclu. Tak chystal jsem tady premiéru videa se Suprou, protože všichni víte, že Honza jíma tady u mě a vesnice. Vesnice, prosím, vesnice. Honza jíma tady u mě zaparkovanou, tak jsme se domluvili, že natočím video. Natočili jsme takové review a projížďku. A teďka dodělat nějaké poptávky na pracovní pozice pro jednoho klienta. Pak ještě návrh takových samolepek informativních a jeden informativní leták. Takže mám to docela dost. A večer chceme jet Nelču do kina, takže doufám, že všechno stihnem. A vypadneme i trošku z toho našeho běžného koloběhu někam jinam. Můžeme mi to někdo vysvětlit, co se to děje? Já už jsem prodal vinterpekač, já nemám čím jezdit. Jakože fakt. Okej. Fakt mi zamezla klika u auta. Já jsem před měsícem chodil v kraťase. Dobré. Zase se mi to stalo. Zase se mi celá ta věc, kterou jsem říkal tisíckrát. Tak. Dám mu dvakrát. A jedem. Jinak, taťka už dovezl Jeepa. Takže jsem mu říkal, že budeme natáčet video. Má tam teda ty mega vtipné kola, což je vidět. Vypadá to jak totální kit to auto, ale... Teď asi nebude přesouvat. Teď nebude přesouvat. A je tam spousta nových věcí. A už se těším, až s tím budeme natáčet. Ale dáme to na ty velké kola, tohle je fakt ostuda. Čus, máme tady neděli. A je už nějaký 12 hodin. Jsem trošku chilloval. Ale musím jít nachystat Zetko. Naložit na letovku, nám zda všechny gumy, stán, zvedák a všechny věci. A pak musím na kancel, takže rád bych ještě chillil, ale už to nejde. Máme si všechno celé, zkontrolujeme olej, všechny věci. Možná půjdeme ještě dneska večer, uvidíme, jak se nám bude chtít, ale za mě je to rozumnější, protože jinak bychom museli vyjíždět ve 4 hodiny ráno a to není moc rozumné. Takže uvidíme. Sníh nám to trošku stěžuje celé. Otávka je celá zasypána sněhem. Takže ji dáme rozehřát. Uhnem tady autama. Nážem tam pneumatiky, schováme Zetko do garáže, protože to je taky celé od sněhu. Musíme ještě trošku přenastavit hydru. Protože mě trošku štve, že ona má chvíli volný chod. Jinak mám nachystané sliky, mám nachystané zimáky. A tu jsou nějaké plechače a tady mám ještě klasické kola. Mělo by to stačit podle mě úplně v pohodě. Budem brát třeba 14 kol, takže si myslím, že úplně cajk. Doufám, že nám otávka chytne jak má. Každopádně já teďka začínám už točit video solo, které vyjde přímo z ježdění v Hradci. Takže tady ve Víkli budeš mít správně vzemíjem do neděle, ale dáme tam i trochu ježdění, ať se máš na co těšit. A z Hradce budem vydávat úplně solo video, takže se máš na co těšit. A doufám, že se na to nic nestane, všechno bude fungovat a parádně si zajezdíme. Nějaký ten ban? To mám na to, víš, když dlouho čekáš někde, máš to. Stalo se, no.